Nazdar lidi, dneska mám pro vás trénink z novýho gymu, který mám za brákem a průběžně vám budu tady taky natáčet klipy toho, jak to tam vypadá, jaký mají vybavení, jo, a takový ty věci. Jinak trénink byl zaměřený na spodní část těla, na spodní polovinu těla, takže gluťáky, a.k.a. zadek, hamstringy a kvadráky. A nevím, někteří třeba rozdílují lítka jako na jiný den, ale prostě do noh patří lítka, takže i lítka. Jo. Začínal jsem čelníma dřepama, rozmezí 8 až 12 opakování, 3 až 4 série, ale teď jsem si řekl, že zamakám, tak jsem si dal 4 sérky. No, poslední tady vidíte, poslední rozhřívací sérii se 70 kg. A jinak oni tady mývají vlastně v tady téhle místnosti, kde se dřepuje, tak mají tři jakoby skvotraky, neboli ty klece na dřepování. Což třeba v té předchozí, kam jsem podíval, nebo kam ještě teda momentálně chodím, měli jenom dva a ještě takový ne moc jako vychytaný, no, takový nic moc. No, každopádně na pracovní sérii jsem si dal 100 kg, jelikož s těma 100 kg jsem skončil jakoby v Česku v tréninku, takže to jsem si dal, ale nevím, jestli to je tím, že mám po nějak tím, že vlastně míním, tak jsem nějak zeslábl, takže těch 100 kg bylo jakože fakt těžký, to potom uvidíte, jak mě málem praskla žilka na čele. Jinak tady jste mohli vidět tu trap bar tyč na mrtvolu, kterou ne každá poslovna má, kterou jsem teda ještě nesvičil, možná někdy zkusím. Jinak mají tady nějaký strongmanský vybavení, co jsem teda moc natáčel. Jsem tam v rohu vzadu vlevo, kde vidět, co si ten nadhoz na ramena nebo co. To je to už nevím. A jinak se vlastně posilovna skládá z dolní a z vrchní části. Všechno v podstatě uvidíte. No a všechno nad 8 nebo nad 5 opakování je kardio, takže docela udýchanej. Jinak tady, nevím, pár žilek na noze jsem viděl. Pump is real. Nevím, no. No, možná jenom trošku žilek, no. Vlastně jsem natáčel z více úhlu, aby bylo vidět, jak třeba se mě hrbí nebo nehrbí záda a jakou mám techniku, nebo případně batwing a takové ty věci. Takže tady možná uvidíte všechny 4 série. Jinak tady na té platformě v podstatě dřepou poprvé, nevím, není úplně tak jako pevná, že prostě je někdy cítit, jak do té země tlačíte, nebo do té dřevěný jakoby ty podlahy, podložky, tak, že se tam jakoby prohne s váma. Za mě by to mělo být jako pevný, rovný, jo, aby se to vůbec nějak nehýbalo. Nevím, možná to tak má být, možná nevím. Je to poprvé vlastně, co to takhle na tomhle dřepu. Jinak když jsem v téhle posilce se byl dívat před půl rokem, tak tady měl jenom jakoby jednu dřepovací tu stanici, nebo dřepovací to klec. A teď jsem tam šel znova a najednou měli tři, ne, říkám, tak o důvod víc, aby prostě jsem jako to přešel, protože nohy ty já trénuji rád. Jinak tady vlastně můžete vidět, jak jsem se malem po kadil. Týpek nevím za mnou, jestli natáčí nebo připíná muziku, ale ty jeho očka, jak tam koukali. Jo, zvedal tam taky hezký váhy, ale pak myslím selhal, tam řval úplně a to. To jsem teda natáčel, nebo natáčel, ale to jsem vystihnul. Týpek, že se omlouvá, jestli mě to video pokazil a říkám, že úplně v pohodě. Tyjo. Tahle posilka a lidi jsou úplně v klidu. A navíc už jsem tam viděl pár lidí nebo youtuberů, prostě víš co, kamery tam měli, jo, natáčeli tam borci, borky, takhle, všichni namakaní, jak si měli, že jo, na to hlavě nevím, ale tak borky asi jo, prostě tam by to nikomu nepřijde divný, no, tam prostě to jen nehřeší. Akorát teda tady jsou takový experti, tady kolem těch 4 hodin tam se navalí prostě lidí a dosud z nich neví ani jak cvičit, třeba tady ten týpek, co došel z Matrixu, tak prostě tam ho to strašně osměňovalo, tak si dal brýle. Moje technika, nebo moje záda, nebo takhle to je rovný, to je dobrý, na to se nemusíme soustředit, ale teď na něj, co vlastně on dělá za chybu, že on si sice položí tu tyč na záda, ale první věc, má tam kapusy, což se mi nelíbí, že nemůže si jakoby dát tyč pevně na záda, nebo na té trapézi, jo, já tohle nejsem zatámce, aby byly nějaký podložky na tyči, a ještě se tak nějak blbě prohne, jo, v zádech nebo v těch lopatkách a vyšpulí prdel. A to právě způsobí tady to, že v půli pohybu se zlomí jakoby a musí držet to záda a tu váhu, i když tam má jenom kolik, 40 kg, jo. Takže jak jste mohli vidět, tak jako ne, no, to je špatně. Tak já jsem tam zase umíral.
výpary, tam byla taky vidět nějaká ta žilka. Jak to zrychlím, to jsem taky jel, myslím, 4 série, ale jakož tam není moc prostoru v téhle posilovně, tak jsem to prostě odjel tady za lavičkama, za benchovskýma a jak jsem se dotýkal kolenama země, tak prostě jsem měl barvelý kolena, no. Každopádně tam mají na zdi nad těma jednoručkama vlajky. Nevím, jakou to má souvislost, jestli těch lidí, co tam chodí, nebo jen tak random nějaký věci, jinak je tam i česká. No, tady má by se dostalo do té skvotovací místnosti. Všude tam mají grafiky a určitě nápisy, případně jména. Tady teda byl typu z toho, jo. Jo, jak můžete vidět na těch nápisech, tak to slovo se jmenuje Foundry, no, nevím, co ten název znamená nebo reprezentuje. Jinak motivační proslovy na zdech, jo, na kresy, malby a tak, jakože luxus, no. Několik benchů, i když teda taky s málo místem jakoby okolo, ale dá se tam jako trénovat, no. Eat clean, train dirty, bitch. Jo, takže za mě tato posilka jako super. Jediný, co je mínus teda, tak mají jakoby tam strašný vedro. Ale to vás zase nemusí zajímat, že tam asi nikdy nebudete. Nebo kdo chce, tak může jako dojet na trénink, klidu, já ne. No, potom, co jsme našli, jo, předkopy. Předkopy, ty byly taky, myslím, 4 série po 10 až 15 opakování. V podstatě všechno tady ty série opakování už jste mohli vidět v mým především playlistu rozložení tréninku vršek spodek, které mám taky sem hodím někam, do třeba do popisku pod video. No, takže 4 sérky. Samozřejmě jsem teda bych natočil jenom jednu, protože to každý si dokáže představit, že čtyřikrát jsem tam takhle seděl. No, tam není nic technicky jako těžkýho zvládnout, ale dal jsem tu kameru tak hezky nenápadně, aby bylo vidět na takový to krásný pozadí, protože není pozadí a pozadí. Ne, strana, to jsem si všiml až potom, no. Jako jo, chodí tam holky, co tomu rozumí, co cvičí a jakože aj nějak vypadají. Takhle tam potom ještě při týmu, co se tam fakt hraje úplně mega nahlas, tak tam jakože tancovala, to potom uvidíte. Neuvidíte moc, no, ale já jsem si všiml. Nevím, no, to mě spíš rozpilo, než abych jako si já tam začal trsovat, tam něco dělat. Tady můžete vidět můj soustředěný obličej. No, potom přišly moje neoblíbenější cviky, nebo cvik, což jsou zákopy, neboli leg curls, a ty jsem si teď dal jakoby seated, neboli jako sedět, protože se můžu na to soustředit, nic se nehýbe a jenom prostě na tu kontrakci, jo. Až prostě to fakt začnu úplně pálit a bolet. No, taky, myslím 4 série, 10 až 15 opakování, jo. Na to, že jsem jel, myslím, na nohy jenom 5 cviků, tak jsem byl docela mimo, jo. Tak vlastně tady vidíte ty i v podstatě americký kotouče, co mývají 44 librovky, nebo 20 kilo. No, tady jakože nikdy nelituji, když trénuji nohy, ale lituji toho, když je netrénuji. No. Jinak tam jste mohli vidět ještě ty tady můžete vidět, ona, já jsem si všiml, když jsem tam seděl, jsem natáčel ten cvik, no, ale tam byla, takže to je. Ale holky nejsou hlavní, samozřejmě v cviku, že jo, hlavní je cvičit. No, jinak tohle jsem si tam přidal jakoby cvik na břicho a vlastně na boční břišáky a většinou to dělám ještě navíc skloněný hlavici, takže můžu jít ještě víc jakoby rovně nebo otáčet si líp, tady jsem se jakoby dotýkal loktama, takže jsem trošku to omezoval. A jinak to byly, myslím, 3 série. A tady vidíte v druhém patře, tady mají třeba kola, pásy, potom ty elliptikaly a podobné blbosti, telky a nějaké stroje, ale mají tam vlastně i boxovací ring a taky boxovací pytle. A prostě vyučují se tam MMA jako hodiny taky a za
těma skřínkama, za těma pásama a za těma televizema jsou takový kumité, nebo co to je, nevím. A tam si jakoby lidi protahují. Takže to by bylo asi k dnešním tréninku, k nový posilovně a jejímu tour, dá se říct. A u dalšího tréninkového videa zatím zdar.